Dámy a pánové, děti všeho věku, vítám vás zpátky u 8. partu na hru Borderlands 2. A v dnešní epizodě, jak jsem již říkal v té minulý, si zachráníme toho Rowlanda. Takže, dorazit k práně, zatroubit. A... No, vidíš, že to je jeden parchantý, jeden banditský. Jaká kurva? No do prdele, tak to si vypadá, že si asi ještě... Rowlanda nezachráníme, a co víc? Vypadá to, že ani sami sebe nezachráníme. Takže... Jo, to je kurevsky skvělý a ještě tady chcípnu proti skurveným, tady těm pošukům. Ha! Tak asi ne? Ne, beru zpět, chcípnu tady, tuto větu chcípnu proti tady těm čeleným pošukům. Tak. Tak. Yes. Ok, sruji na to, zdrám. Tam ta věc, seru na to. No i když takhle na dálku bych možná mohl. Jo, to víš, že to funguje. A rovnou level up. Jaká toť příjemná náhodička. Hi. Tože je tady? Jo, fuck it. Beru tady to a tady... Jo, bude další ten Gunzer. A... Větší reload speed a melee damage. To se rozhodno pádně hodí. OK, tak už vím, do čeho budu dále investovat. Takže každopádně, jo, budeme potřebovat novej vehicle. Kurva, na to jsem úplně zapomněl, že potřebuju tady na tu misi novej vehicle. No nic, no. Tak se zdá, že asi ještě v dnešní epizodě jaksi taksi si Rowlanda nezachráníme, no. To je docela na hovno. Tak aspoň dostaneme nový auto, protože tady ta bugina, nebo co to má kurva vejt, je to dobrý, to jo, ale nějak to nestačí. Jak jste tady mohli vidět, s tím skurveným rotočákem, nebo co to tam kurva drát měli, mě sejmuli prostě tak. Takže jo, tuto vě to bude chtít nějaký pořádný vehikl. Tak fajn, nová oblast. Co to kurva zase máš? Okej. Okay. Oh shit. Jo, ono, když tady chcete opustit tady tu oblast, tak pokud vás dnes... Pokud prostě neskočíte z tady toho zasraného útesu a dostanete se dost daleko, tak vás sejme tady ta tureta, kterou oni tam mají. Jo, tak nechápu, proč ji tam mají. Holy shit! Je stejně velká jako Salvador. A jo, dá se jí skočit takhle na hlavu. Akorát, že toho po každý sjedete. Ale zase o tam tu je docela pěkný výhled na moment, jestli víte, o čem mluvím. What? Most of the parts
OK, takže ona pro nás měla auto, ale rozmačkala v tom nějakýho skurveného banditu. To je kurva skvělý. A naštěstí tam má ještě jeden vehikl, akorát že to potřebuje menší úpravu. No tak tu úpravu hnedka teďka kurva sežerem, no ne? Okej, padlo z toho něco? Nope. Okej, takže co auto číslo dvě? Bude tady nějaký kurevský štěstí? No tak, už chcípni vole. Ah, bingo. The fuck? Jo, oni po mně střílejí zasraný kotouče z pily, ha? A ne na dlouho, vy mamrdi. Oh shit! OK, tak asi ještě nějakou chvilku můžete. Jíha! Bylo z toho něco? No, aspoň, že z toho něco kurva bylo. Já akorát si potřebuju teďko doběhnout pro novej skurvenej vehikl. Něco mi říká, že bych ho teďko mohl doplnit bazukou, protože jo, ta se bude proti autům fungovat mnohem líp než no, tento Rons kulomet. OK, jenom si tady ještě neberu tady ten side quest. A přepnu si to zpátky na tady to, protože a prdá je fajn, tak ho ještě nechal dokecat. OK, super. Takže, když jsem to skončil, jo. Dnešní epizoda bude 100% příběhu 0% vedlejšáku, OK? Alright. Takže přepnu na bazuku, deploy, teleport. Jíha, partner, jdeme na to. A jizu, vážně bych měl ale překecat kapitána Žira do nějaký kooperační epizody. To by bylo cool. Tak fajn. Halo, jste tady někde vyskurvený banditi ve vehiklech? No jizu, já nepotřebuju žádný skurvený sebevražený midgety. Já potřebuju nějaký skurvený vehikly, abych mohl rozstřelit. OK, to je pavou. Taky nepotřebuju. A konečně nějaký skurvený vehikl. Tak pojď ty píčo jedna. A kurva, to vypadá, že si budu muset jít zase opravit auto. Protože 265 HP, co to kurva je? Sundám si vůbec tady toho mamrda? Tak. Ole. A už. Kurva, chcipni ty parchanta jeden pokřídlenej. I když nemáš křídla. Ale zastraní motory. A tak to je kurva skvělý. Já ještě u toho já chcipnu. A víš, že jo, vole. Okay, co mám tady? Jo, to je SMGčko. To se bude hodit vodoslí. Právo dost víc. Už chcípni, vole. Hovero, blbý. Nice. OK, takže ještě si tady doběhnu pro nový vehikl. Pojď, pojď, pojď. Yes! Taková jená, kde je to okřídlená píča? Ukaž se ty zmrde. Já ten sraž odletěl. Fajn, tak nebudu mít ho svoji pomstu. Karavana říkáš? Já rád, když tady projíždí karavana. A tamhle. A tu je to okřídlená píča. Tak. Chtipni, chtipni, chtipni. Yes. OK, a teďko ta karavana. Pojď, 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 pojď. Ještě stihnu. Ještě kurva stihnu. OK, tak asi ne.
Fuck. Ech jo. Kvůli skurvený pomstě jsem minul celou zajebanou karavanu. To je vážně škoda, protože tím se budeme mít vždycky dobrý věcičky. Plus ještě tam mají nějaký bodyguardy, který můžu zabít a ty mají, ty jsou čerou náhodou úplně stejný fára, který já musím sejmout. Takže jo, to už jsem mohl mít i tady tu věc z krku. Ne? Oni tu ještě jsou. Ah, skvělý, skvělý, skvělý. Yes, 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 yes. Je fajn, je první. To je druhý mamrt. Fuck yeah. Takhle se to kurva dělá. Tak. Dobrý. OK. Teďko ho můžeme i jít okrást. Tak fajn, ukáž, ukáž. Co pak ty pro mě máš? Wow. Štíty. Jej. Přesně to, co jsem kurva potřeboval. Prdele, to u sebe vážně nemůže mít nějakou dobrou bochačku? Hold. Ne, každý den musí být posvícení. Ale ajzlu. Co pak to tu máme? A to vypadá asi na nějakou munici. No, to se vždycky hodí. Moje máma vždycky říkala, nábojů nikdy nemůžeš mít dost. OK, ale teďko budu potřebovat najít ještě jedno auto. A očividně z těch skurvených karavan gardů nepadly žádný ty součástky. To je na hovno. Tak aspoň si můžu sejmout další skurvený vrtulník. Tak mě napadá. Co kdybych volil starý tým mapy? A dobrý, nemusím. Původně jsem myslel, že bych volil z mapy a zase jsem potom přijel, že by se třeba mohli respawnovat, ale hej, dobrý, už tady máme tady toho mamrda, takže jo, jsem rád, že to nemusím dělat. Jíha! A to je další auto. Myslel jsem, že to je další skurvený vrtulník. No tak toho nechám bejt. Ne, protože... Že... Já... Se bojím těch aut nebo něco takového, ale... Prostě ty skurvený vrtulníky nenávidím. Takže jakmile bych nějakýho uviděl, tak bych ho kurva sejmul. Ale jelikož to není ten vrtulník, tak ho prozatím nechám bejt. Ale tady to... Ne, to po mně akorát do utrtí idioti. OK, když už si kurva začali, tak já prostě musím dokončit, OK? Konec konců, nemůžu jim nechat, aby jim prošlo úplně všechno, no ne? Ty životy jsou na tom docela dost mizerně. Nice! O prdele! Takže takhle se dělají auta. Okay. Have you seen those hood ornaments the Hodunks made to me? I think they're trying to mock me or something. Nice, bad ass. Stop the cards and bring me a few of those ornaments. Groovy! Now you construct one of those bandit looking things from any of my brother's catch rides. Come back and see me sometime, you some bitch. Okay. Takže teďko nám dala side quest, kde musíme najít 6 jejich těch sošek. Takže jo, na to zatím seru, protože je to vedlejšák. Máme tady nový vehikl. Jo, tady, že když hraju ve 4 lidech, tak... takže oni si můžou ještě vlíct dozadu, jak tam je to místo. A ty vedlejší zbraně, tak to buď to může mít ten odpalovač kotoučů z pil, anebo tady ten katapult, který hází výbušný barely. Jako je kurva jasný, proč jsem si vzal katapult, co hází výbušný barely, ne?
Spoiler alert. Je to proto, že je to katapult, co hází skurvený výbušný parely. Tak proto, ok? Tak fajn. Knock, knock. Vet. A to je jedno, prostě budu házet katapulty. Prostě úsměv a házet, hoši. Úsměv a házet. Hlap, to chce lepší úhel. Nice. Ok, tak já můžu vyrazit. Wow. To ti to ale trvalo, než ti to došlo. Nějaký jeden z našich tady zabíjí, teda hází skurvený parely na naše lidi. Jo, to vypadá jako klasický pondělí. Cože, on to není bandita, o můj bože, tak to najednou dělá úplně velký rozdíl. Bad mo. Co to má kurva bejt? A jeho... What the fuck? Ok, takže co já musím udělat? Je odstřelit. Ok, tak fajn, teďko zastřelit Midgeta. Ale měl jsem v plánu je zachránit, ok? No, dobrý. My to přežili. Tak vám můžu ukázat to, jak ti Midgeti jdou po svým předchozím majiteli. Jep, a to je všechno. Nemají moc velkou trvanlivost. Tak. Pojď, jaj zle. Sývni už. Kurva, seš otravnej. Nice. Gána. To prodám. A Iridium. To je skvělý. On se vždycky hodí. To je kurevsky velký klíč. Ale jsou to kurevsky fešnej klíč. No, dobrý. Tak trošku jsem čekal, že mě to zamáčkne. Jsem rád, že nezamáčklo. Já vím. Překvapivý. Jsem rád, že mě nezamáčknul obrovský předmět. Ale bylo by to rozhodnopádně zajímavá smrt. Ne, že ne. OK, takže co pak tady máme? Jasně, Garrett prostě si zabouchla do toho skurvenýho Rowlanda. A já mu mám teďko zachránit tu jeho línou prdel. I když by tam Lilith mohla prostě zalítnout. Jenom tím skurým teleportem tam zabít tak 20 lidí. A prostě ho vzít a odfrčet s ním do hajzlu. Ale ne, to ona nemůže, ona musí poslat skurvenýho Vault Huntera, aby ho dostal. Fan fucking tastic. Ok, tak aspoň si tu můžu zabít pár dalších trtěk otravných píčusů. Možná jenom, že to nejsou ty skurvený vrtulníčky, páč. Jejich smrt bych si užil mnohem víc. And that's fair. Ok, safe, uvnitř, malej cash. Oprdele, proč mu dávají do safeu tak málo peněz? You understood? I want everything you got. Your men, we
up, huh? Bury you with the rest! Focus on that slurp! Oh! To prdele, Marku. No, co si nevím, co už je. Jo, že mu je co úplně uprdele, co prodává, hlavně komu to prodává. Ale taky jsem chtěl říct to, že ty vole, ten je na tady ty sračky už tak zvyklej, že má k tomu i prostě napsaný Dear, vložte jméno gengu, teda jméno toho šéfa gengu nebo koho. Mohl jsem si nevšimnout, že vy a vložte jméno gengu získáváte nějaký seriózní zbraně. Nebo tak nějak to třeba bylo. Ani nevím, co tam. Herák. Ten se vždycky hodí. Ok, co pak tady máme dál? Další skurvený Suicider. Já nevím, doufal jsem, že z něj budu mít aspoň nějaký ty XPčka. Ale do prdele, už mám málo HPek. Přeším tady XPčka mezi tím, co mám málo HPček. Fan fucking testicle. Nice. Ok, měl bych si asi spíš popustit tu regeneraci životu, páč. Jo, s tou bude menší problém. Tak, chcípni ty hovaro blbý. Chcípni, až můžu žít. Jako. Hop. A hop. Nice. No, jak se s ním teď vypořádám? Hodně munice do pistolky. Ok, to by možná mohlo stačit. Na dvojce mám pistolku. Got it. Ano tak. Všit do hajzlu, ty skurvený nomáde. Jako jo. Takže ten klíč je asi jejich znak. Aha, takže oni ho chtějí prodat Hyperionu. Ale chtějí očividně nějakou vysokou cenu, takže si pro něj přijedou. Buď tak, či ona. Jestli to teda chápu správně. Každopádně to bude hodně zlých cápků na zabití. And I love it! No dobrý. A běž do hejzlu. A ty běž taky do hejzlu. Aj kurva fix. OK. Co takhle? Novou strategii. Myslím, že jí budu říkat strategie neumřít. Jako, zatím mi fungovala. A kurva, ještě tam mají Suicidera. Nebo aspoň myslím, že to byl Suicider, ten mám brzo po mně právě jebnul granát. Ne, tak to bylo akorát normální psycho. A do prdele, to jsem si hodil přímo do držky ten skurvený pistoli. Tak co tu máme? Okej, sračky. Počkáte, máme ještě granáty. Ty by taky mohli trošku pomoct. Co je mrtvej? A, skvělý. Ještě tamhle tomu nomádovi. Věcičky. A kurva. A tamhle mají ještě zasranou turetu. Jasně, že mají. Proč by taky neměli, že? No tak to jsem zvědavý, jak ho tady odsaď sejmu s tady tou skurvenou pistolkou. Nijak, se zdá. Proč?
Protože jsem kurva mrtvej, Jimmy. Tak proto. A ke všemu ještě takhle na začátku. Fan fucking test, jako. No tak aspoň, že si tady ještě můžu lootnout tady ty věcičky. Hodně věciček. Nice. Já rád věcičky. Moc, já rád věcičky. Okej. Okay. Tady ještě něco? Pistolka. Granát. Ten se vždycky hodí. Pistoli, nabijem. A můžeme pokračovat. Tentokrát ty skurvysinu už sejmu. A tady to nemůžu zmáčknout. Fajn, okej. Okay. Cash. Ten se vždycky hodí. A tady je nic. Tady jako, jo, byly tam munice do útoční pušky a SMGčka, ale hej, zase, že mám to všechno plno. Tady se zdá být nějaká vedlejší cesta, ale je tam zavřeno, takže... Ne. Co je tady? Jo, dobroky. Ok, do týmu mám plno. To bych mohl teďko nějakou chvilku používat. I když chtěl jsem Gčko, jsem taky dlouho nepoužil. Aspoň, že se jim neopravuje ta skurvená tureta. Ta je docela pěkný. Co pak máme tady? Velký hovno, milý synu. Kéž je tady toho skurvenýho nomáda. A je to. OK, tak to bychom měli tady tu místnost vyřešenou. A tady další cash. Skvělý. Ještě hajzlík. A taky musím prozkoumat. By byl hřích neprozkoumat hajzl, jestli v něm není munice a zbraně. A tady další, tady ta věcička. Doslova dvě věci, které u sebe nemám. OK. Tady ještě nějaký. O, granát. Mod na granát. Nice. Jo, Jacku. Ten tvůj plán se mi nějak nelíbí, takže... Na srdci. Jedno jak nám bude říkat. Já to smrda stejná k sejmu. Ok, ještě doufat, že sejmu tam toho nomáda nejdřív. To by bylo fajn. Tak, a dobrý. Nice. Útočná puška. Je lepší než nějaká z mých zbraní. Což to bylo tady to. Nope. Oh, tady je, ale zase to má kurevsky pomalej fire rate, takže... Nope, thank you. Tady máme další tady tu věcičku. Cash. Nice, ten se vždycky hodí. Tak fajn, tady hlavně neskočit dolů. Nějak takhle. Protože když tam skočíte, tak je to instantní smrt. A instantní smrt znamená přijít o prachy. A to my nechceme. OK, teďko zkusit tou brokou sejmout tady ty zmrty, co jsou tady. Tak ten sráč ještě slez dolů. To víš, jo, ty parchante. Tak pojď, a teď chcípneš. Nice. Teď to tady tu otravnu píču. Nice. No zatím to redl se easy peasy lemon squeezy. Normálně obsahá. Oh shit. To jsou tady ti hovádi. Ti jsou taky docela bullet spongeové. Ale dají se zvládnout. Jenom to chce pár roků. Tady ta věcička.
Nevím, o čem se... co tam říkal, a upřímně mi to uprdele, protože... kurva, jsem chcípnul a přijdu vlast svůj sweet, sweet cash. OK, tak fajn, show me, kolik mě to stálo, kolik mě ta smrt stála. 723! Uprdele, měl jsem mě nechat mrtvý a bylo by to mnohem levnější. Aspoň bych tolik neutrácel. Oh. Hop. Co, zajímalo to někoho? Nope. The fuck, Mad Mike? Nebojoval jsem už proti někomu, kdo měl názvu Mad? Má takový pocit, že jo, že to bylo právě hnedka v té epizodě. Nemenoval se takhle ten zmrt? A to! Joha, ten zmrt má zasranou bazuku. Tak to potom jo, no. Kurva, skvělý. OK, tak to bude chtít. SMGčko, pistoli a dual wieldu. To by mohlo být. Co to kurva mele, ten stroj, co mě má znovu opravit? Permanent dead, šmrmr... šmet? Co to má kurva být? Ach jo, v takovýchhle chvílích lituju, že u sebe nemám bazuku. Páč, bazuka je v této hře vážně velký problém solver. OK. Srát na to. Co to? To psi prdele! Right. Jak já toho zmrda nenávidím. Tak moc ho nenávidím. Ale tady tu epizodu nezapíchnu, dokud tu otravnou piču nesejmu. Máte mý slovo. Vím, že mý slovo má cenu asi tak jako kus hovna, ale v tady to mi musíte věřit, OK? Já dám si pokoj, dokud ten smrt není mrtvej. Jo, nemyslete na to, že při každé smrti přijdete o prachy jako war, což je tam říkalo funding, ale jako war fun. Wow. OK. Má docela solidní štít. Jen to bude chtít rozstřílet jako první, protože... oh shit. Nope. Tak fajn, vypadá to, že to nějakou chvilku trvá, než se mu začne dobět. To je dobrý. To bych mohl využít. Tak fajn, jo, jo, jenom si tady... ale do prdele! Proč nemůžu mít bazuku? Proč nemůžu mít bazuku? Jako ten zmrt má bazuku a... dává mi s ní docela dost solidně přes držku. A mně se to nelíbí! Přicházím tady o svý sweet, sweet americký dolary. A vaše mě to sere. Co kdybych ho prostě obešel? Ne, řekl jsem, že ho zabiju, tak ho kurva zabiju. Akorát to bude chtít ty granáty. No ale... kdybych se k němu nejdřív musel... to prdele! 8 životů! Tohle je lékárnička. To budu potřebovat. Běž! Vem to.
Oh shit, the grenade. Tak, jak to vymyslet, jak to vymyslet? Do prdele, kolik raket v té sračce má? No, vypadá to, že je docela dost. Auč. Auč. Ale vážně, už musíš chcípnout, vole. Musím se k němu dostat na blízko. Zaházet ho těma skurvenýma petardama. A doufat, že to bude stačit. Ale to nejde, protože v tady té hře ty rakety lítají snad ještě rychleji jak ty kulky. A to si nedělám prdel, je to vážně hodně těsný. Nebo bych ho ještě mohl zaházet ze spora, ale jelikož to jsou ohňostrojový. Tak jdu prdel, pochybuju, že by ho vůbec škrábli. Fajn. Tady jenom počkat, až se mi ty životy zregenerujou na stovku. Ledaže. Nope. Takhle to nepůjde. Jebat, zkusím to takhle. Jo. Aha, já už je nemám, je to vajzlu. Ok, takhle dual wield. To doufám pomůže. Že mi to trošku dobije životy, což je taky docela cool. Ale zdá se, že ne dost cool, protože tady zase kurva chcípnu. Ale nemám u sebe nějaký lepší štít, protože ten by se docela hodil. Možná by to spíš i chtělo dát víc vedlejšáků, mít větší level jak on a potom by to taky možná šlo jako po másle. Shut the fuck up. OK, nová strategie. Doběhnout až dozadu, prodat tam všechny svý sračky, počkat, ještě jsem se chtěl kouknout na ty štíty. Nová strategie, srát na štíty, srát na granáty, já mám bazooku. Kurva, to se mi nemohli říct dřív, že mám skurvenou bazooku ve svým skurveným inventáři. Lep, což je dělá? Elektrický damage? Přesně to, co potřebuju. Jenom se k němu přiblížit. Nastřílet to do něj. Úplně všechno. A kurva, už ho mě ví. OK, musím rychle. Tak fajn. To byl první zásobník. To byl druhý. Tak to doufám, že mu to něco udělalo. Granát. Wow, jak originální. Hej. Okay. Jo, no nekecej, vole. Máš dole štíty. Jo, jen si tam pouzuj, ty zmrde jeden. No tak. A dobrý. OK. Polepuj se po něm. Díky bohům. OK, dámy a pánové. Já s tady tímto naprosto úžasným zážitkem se pro dnešní epizodu rozloučíme. Doufám, že se vám líbila. Ale já si jsem 100% jistý, že se vám nejvíc líbilo to, jak mi tady ten skurvy si narosával prdel a to mě stalo mý sweet americký dolárky. Jak vás znám moc dobře, vy statistický parchanti. Takže nemáte zač. Uvidíme se, doufám, co nejdřív u dalšího partu, kde už skutečně slibuju, zachráníme Rowlanda.
takže... Jíha, máte se na co těšit, zatím se mějte a... Čau.